Tým amerického fotbalu Bílá Riders má za sebou úspěšnou sezónu ve třetí lize. Po vynikajících výkonech v základní části se Riders ve finálovém utkání střetli se zlínskými golemy. Po dramatickém utkání si připsali výhru 28-6 a jako vítězové třetí ligy vybojovali bronz bowl a zároveň i postup do druhé ligy. Zlín se na nás pořádně připravil, bylo vidět, že znají naši obranu, znají náš útok, dokázali dát pick six, to znamená, že jejich obrana chytla balón a dali nám touchdown, takže fakt jako neuvěřitelná věc za ně. Jak vidíte, obrovská radost za nás. A co se týče zhodnocení té sezóny, měli jsme perfect season, to znamená, že všechny zápasy jsme vyhráli a pro nás je to posunutí před, chceme vejít, jdeme do druhé ligy příští rok. Byl to těžký zápas, přijeli jsme tady s málo lidma. Díky nějaké nezhodě nebo desinformaci na asociaci si už si spousta lidí zařídilo dovolené, tak jsme přijeli s čím to dalo, 8 lidí ze startu nám chybělo a věděli jsme, že to bude těžké a mohli jsme jenom překvapit. Snažili jsme se překvapovat, aby to nedostali zadarmo a to se nám myslím povedlo. Zápas to byl pěkný ze všech stran, že se to přelívalo a to je asi celé. Děkuju klukům, někteří mají 2-3 tréninky, celý polovina týmu byla v podstatě z nováčku poskládaná a za nás to byla super sezóna a ta konečně odrazová do těch dalších let. Pozvednutí poháru nad hlavu bylo sladkou tečkou za třetí ligovou sezónou Riders, týmu, který se po počátečním působení v Mladé Boleslavi přestěhoval do Bělé pod Bezdězem. Naše kamery budou sledovat jeho tažení i ve druhé lize. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.